Plameňáci jsou krásní růžoví ptáci, které se v Africe vyskytují v milionových hejnech. Já jsem je hlavně mohla hlavně spatřit na solných jezerech, ale vyskytují se také na mořském pobřeží. Zašla jsem si do Dvora Králového do zoo, které se specializuje na Afriku, abych se zeptala zoologa Michala Podhrázkého, kde se tady vlastně plameňáci vyskytují. Dobrý den. Plameňáci, v Africe máme dva druhy. Je tam plameňák malý, který se skytuje pouze v Africe, a dále v Africe můžete pozorovat plameňáka růžového, který se kromě Afriky vyskytuje ještě na jihu Evropy a jeho výskyt zasahuje až do Asie.